vám nechtějí dát. Jo. Vy si možná vzpomenete, že my jsme před 2 lety měli v karanténě takové, my jsme tomu říkali mezní otázky, týkaly se spíš osobnosti a občanských a lidských postojů. A spousta lidí nám tenkrát psala, že na ně nevyšel čas, protože byli ke konci logicky, více mluvilo o té straně, o politice, o koalici, o programu a tyhle věci, které jsou samozřejmě i divácké, i proto jsme tam dali, na ně neustal čas, proto my tím teď začínáme. A my máme úplně jednoduchou otázku pro vás na začátek. Je v této zemi člověk nebo osoba, s kterou byste si za žádných okolností nesedl k jednomu stolu? Můžeme jít a můžeme si o tom povídat. Pane redaktore, skoro jste mě zaskočil, ale mám dojem, že ta odpověď bude docela jednoduchá. Zatím takového člověka neznám. A myslím to naprosto upřímně. Já dokonce mám pocit, že asi tím, jak jsem se pohyboval v politice, jsem možná trošičku vykrystalizoval, možná třeba i dozrál. A mám takový pocit, že základní metodou mojí práce je dialog. A samozřejmě byl bych rád, kdyby to byl dialog s člověkem, který uvažuje demokraticky. Můžem dát rovnítko dialog a dialektika? No, abych se toho nebál. Samozřejmě vím, na co narážíte, ale proč to neříct? Já i nadále studuji marxismus a konec konců mám na mysli i ten fakt, že v současné době až zbytečně je zadupán v České republice doslova do písmene do země. A možná právě to zakázané ovoce bude té mladší generaci přece jenom trochu víc chutnat. Konec konců na západních univerzitách se i o těchto otázkách svobodně diskutuje. Dobře, pane předsedo, takže začínáme. Prosím do studia. Dobrý večer, vážení diváci, dobrý večer, vážení přátelé politických diskuzí. Je čtvrtek, 22 hodin a vy, kteří nás sledujete, víte, že začíná karanténa. Diskuzní předvolební pořad s našimi předními politiky. Dnešním hostem karantény je předseda KSČM Miroslav Grebeníček. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Takže pane předsedo, hned na začátek, váš stručný životopis, kde jste vyrůstal, jaká byla rodina, ve které jste vyrůstal, co jste vystudoval, kde jste pracoval, kdo vás nejvíce ovlivnil ve vašem životě? Tak to je spousta otázek najednou a asi budu muset být velmi stručný. Takže já jsem se narodil 21. března roku 1947 a 21. březen je první jarní den, tak nevím, nakolik to má být symbolické, ale docela dobře se to pamatuje, takže i přátelé ze základní nebo střední školy nebo z vysoké školy si to tam vzpomenou. Možná právě proto, že je to právě zmíněný jarní, první jarní den. Já jsem se narodil na Uhersko-Hradišťsku. Myslím si, že jsem si prožil příjemné mládí. A když jste se ptala, kdo mě ovlivňoval, měl jsem asi štěstí a na učitele určitě měli svůj vliv na moji maličkost. Měl jsem i výborné spolužáky na všech stupních škol, takže to nepochybně lecos ovlivnilo. A jestli se ptala na rodinu, tak podstatnou část svého života moje matka prožila ve školství a otec asi 25 let v zemědělství, než odešel do důchodu. Takže povolání vaší matky, jestli se nemýlím, ovlivnilo i váš další profesní postup? Velmi správně jste to zaznamenala, tento moment je důležitý. Nejsem si úplně jist, jestli to byla právě maminka. Možná to byla celá řada ještě jiných faktorů, ale je faktem, že tedy jsem vystudoval jednak pedagogický obor, ale pak i vědecké disciplíny. Takže mám jak odborné zázemí, tak samozřejmě i zkoušky z příslušných disciplín, které mě dávají prostor k tomu, abych mohl přednášet. Pane předsedo, vy jste možná omylem vynechal jednu maličkost, ale ona je zásadní a hodně se o ní píše. Vy jste u tatínkovi říkal, že pracoval v zemědělství, ale sám víte, že pracoval také u státní bezpečnosti. Dneska je dokonce souzen. Ono se dnes hodně politikům vytýká, že ve svých životopisech něco pomíjejí. Tak já to jen pro diváky chci dodat. Myslím, že souhlasíte, že to tak je. Ale já jsem dokonce rád, že jste to připomněl. Na to ještě přijde řeč. Já jsem teďka nechtěl za samozřejmě začínat. Cokoliv budete chtít, jenom, i na to rád jenom, že řada politiků s tím má problémy, tak abychom my jsme
pak naštění, že proč jste se nezeptali a takhle. Ale vraťme se ještě k jedné věci. Vy jste nezmínil přesně, kdy jste vlastně vstupoval do komunistické strany Československa, co vás k tomu vedlo, jestli se k tomuhle můžete vrátit, protože konec konců jste dneska předsedou KSČM. Ano, já jsem členem komunistické strany od roku 1975. A co mě k tomu přivedlo? Pravděpodobně asi něco, čemu se říká sociální cítění, konec konců orientace v jednotlivých fázích vývoje lidské společnosti na sociálně spravedlivou společnost, jestli chcete třeba socialismus, ta vždycky se odrážela od sociální nerovnosti. A jestliže například v současné době v České republice, tak jak to zaznamenali průzkumy veřejného mínění, asi kolem 28% našich spoluobčanů dokonce tvrdí, že se v někdejším předlistopadovém režimu mělo lépe. Možná to souvisí s tím, že je tady nová vývojová fáze a je tady opět sociální nerovnost a lidé pak uvažují i nad rámec toho, co prožívají dnes. Já to na chvilinku zastavím, ale v roce 1975, řekněme, můžeme to tak říct, byla doba tuhé husákovské normalizace. V podstatě už všichni lidé, kteří žili v tehdejším Československu, věděli o invazi vojsk Varšavské smlouvy v roce 1968. Dá se říct, že v té době už do strany vstupovali lidé víceméně spíše z prospěchu, dá se to tak říct? Myslím si, že v mém případě to asi neplatilo. Pokud se týká některých názorů, tak já jsem to někde v poslední době charakterizoval. Vystupoval jsem v tehdejší době kriticky a charakterizoval jsem to asi tak, že to byla kritika z pozic socialismu ve prospěch socialismu. Neměl jsem tedy na růžích ustláno. A pokud se týká roku 1968, o kterém se zmiňujete, ten jsem prožil jako vysokoškolský student a patřil jsem k těm početným řadám vysokoškolákům, kteří na to prostě měli jiný názor než tehdejší tedy oficiální struktury. To znamená, že vás prostě neovlivnila ta zkušenost z 68. roku? Ale ovlivnila. O to víc mě vadí, že po těchto zkušenostech z jednoho chomoutu, mám na mysli zcela konkrétní, tedy vojenský pakt, se snažíme rychle zase se dostat do jiného chomoutu. Možná i proto inklinuji k něčemu, co bych nazval evropskou bezpečností a co bych přesně pojmenoval Organizace pro bezpečnost a spolupráci v Evropě. I tato životní zkušenost mě k tomu vede. K tomu samozřejmě dojdeme, pane předsedo, na to je velké téma KSČM a nepochybně se k němu dostaneme, ale ta otázka Veroniky směřovala k něčemu jinému, ona je vlastně velmi triviální a jejími autory jsou v podstatě 68-tníci, kteří říkají, do roku 68 chápu, že někdo mohl být věrný ideologii a věřit ideálům socialismu, byť byly velké problémy, vy je sám připouštíte. Po této době všichni měli právo a povinnost procitnout. Ta informace byla relevantní, jasná, prostě brutální vojenský akt vlastně zastavil jakýkoliv pokus, který by mohl vyústit v tu demokratizaci, jak se říkalo. Čili ta zní takhle, přesto to vybavení, a sám jste zmínil, že jste se v roce 68 angažoval, jste do té strany vstupoval z prospěchu, že abyste mohl pracovat na fakultě nebo učit, nebo kde byl ten ideál, když vy jste přece jako člověk, který studoval dějiny, musel umět pracovat s daty a věděl jste, o co jde. Protože tím, že jste vstoupil do KSČ, v podstatě jste podpořil vedení strany, která, dá se říci, někteří lidé zprostředkovali tu invazi. Takže ji schvalovali. Já se domnívám, že navíc bych dali 100 000 lidí do občanských get a samozřejmě do emigrace, nepochybně to víte. Já se domnívám, že škála jednotlivých názorů na tento problém může být různá a samozřejmě vždycky taky subjektivní. Nechci teď jmenovat celou řadu politiků, kteří po listopadu právě prohlašovali to, co říkáte, to jest nějaké prospěchářské důvody nebo prostě kariéra, seberealizace a podobně. Já musím poctivě říct, že tyto myšlenkové pochody prostě u mě neprobíhaly. A měl jsem upřímnou snahu změnit, reformovat komunistickou stranu. A s tím jsem prostě taky vystupoval. Konec konců, jestliže ten prostor nebyl před listopadem, no tak jsme ho dostali po listopadu. A jsem strašně rád, jestliže mluvíte o takzvaných 68-tnících, že v naší straně, v komunistické straně Čech a Moravy, je celá řada těchto spoluobčanů. Jsou dokonce členy ústředního výboru strany nebo jsou v čele našich okresních výborů. A já dokonce mám pocit, že jsme až důsledně zaujali
parketu reformních komunistů z roku 68, i když samozřejmě ti, kteří si prožili tehdejší dobu velice specificky, se na to dívají pravděpodobně trochu jinak. Ale kdyby důkladně a objektivně chtěli posoudit naše chování, naše programové dokumenty, pravděpodobně by to připustili. Já se teda vrátím k té vaší účasti v komunistické straně od roku 75. Vy jste pak později i publikoval. Já zmíním jednu věc, protože ona se hodně objevuje v tisku už od roku někdy 90. Je to vaše práce s vaším kolegou, panem Nováčkem, dějiny dělnického hnutí a komunistické strany Československa v Břeclavském regionu. A tam vás v těch publikacích, které o tom píší, nařknul v podstatě ze lži pan Čestmír Šikola, takto parašutista, který byl vysazen nad územím tehdejšího protektorátu. A z té publikace vyšel jako člověk, který vlastně přijel zlikvidovat komunistický odboj. On mě dokonce telefonoval, bylo to v novinách, v Lidovkách, v Reflexu, řada lidí o tom psala. A čeká od vás omluvu, protože on je schopen dokázat, že tomu tak není. Čili jak jste tedy pracoval v té normalizaci, když už jsme toho termínu použili s fakty? Máte pravdu a já se k tomu hlásím. Když zmíněný pan Šikola se ozval, já jsem se snažil mu písemně odpovědět na stránkách tiskovin, které mu dali prostor. Bohužel byla to doba, kdy ten prostor jsem nemohl získat, anebo šlo o těžkou redukci mých názorů. Já prostě musím konstatovat, že jsem studoval důkladně pramenou základnu. A jestliže jsem našel v příslušném archivu zachycené vzpomínky pamětníků a dělal jsem rekonstrukci tohoto problému, no tak samozřejmě jsem vycházel z toho, co jsem v archivech našel. A pochopitelně tak, jak máme stupeň poznání vždycky umocněn tím, jak se dostáváme k dalším poznatkům, tak určitě bych dokázal obohatit poznání dané problematiky, pokud bych měl v rukou dnes třeba jeho vzpomínky. Vím, že se angažuje, že publikuje ty věci a bylo by to asi velmi zajímavé dotvořit obraz té doby. Promiňte, ale vy jste publikoval, dá se to tak říci, obraz té doby bez toho, že byste vyslechl druhou stranu? My jsme dávali výzvy k tomu, aby pamětníci se vyjádřili, aby prostě třeba se kontaktovali s námi, nebo byli jsme ochotni vyježďovat za nimi doslova do písmene. Takže byste ho neuměli najít v té době, pana Šikolu? Ne, nevěděli jsme o něm, čili to je problém, který je komplikovaný. Navíc otázka pamětníků, to je velmi specifický pramen historického poznání. A samozřejmě jsme studovali i prameny úřední provenience, takže to není jednoduché, ale já mám v tomto opravdu čisté svědomí a dával jsem vstřícnou nabídku k tomu, že bychom mohli ty věci prostě posoudit a nově je vidět. Takže já vůbec nechci ani v nejmenším znevažovat jeho osobní statečnost. Myslím si, že se uplatnil v odboji tedy významným způsobem a pokud někde došlo ke kolizím, tak ne proto, že by mu chtěl někdo cíleně ubližovat, ale prostě v daném stupni to poznání bylo takové. Jasně, ale on v podstatě žádá satisfakci, morální satisfakci. Vy byste jí byl schopen? Ne, myslím, že to takhle asi není možné vůbec posuzovat. To už by bylo hodně zúžené, protože vím, že tenkrát dokonce se snažili dát odbojáři posoudit třeba tu práci nějaké své komisi historiků a dodnes neznám jejich oponenturu, čili předpokládám, že zjistili, že to, co jsem psal, jsem důkladně opíral o pramenou základnu a to, co jsem tam uvedl, bylo citováno z pramene základny. To my tady už teda opravdu nevyřešíme. To už je asi na vás a na panu Šikolovi. To už je opravdu baratelská záležitost věda a nikoli politika nebo ideologie. Já se tady vrátím ještě do doby normalizace. Váš místopředseda, pan Balín, řekl, že, já budu citovat, v loňském roce řada bodů charty je dnes možná aktuálnější než kdykoliv předtím. Vy jste byl v té době už 2 roky komunistou, znal jste text charty? Víte, o co jde? Tenkrát tisíce pracujících v uvozovkách toto prohlášení odsuzovali, nebo bylo řečeno, že odsuzují, aniž toho, ho znali. Znali. Vy jste v té době ho četl? Dostal se vám do ruky? Já jsem, teď ale nebudu uhýbat od otázky, hned vám odpovím, nemusíte se obávat. Někde teď četl, že letošní rok 98 se váže na nějaké ty naše významné osmičky v našich dějinách.
A přiznám se, že mě tam zaujala taky jedna osmička, rok 88, kdy mnozí disidenti mluvili o mírovém soužití v Evropě, zrušení všech vojenských paktů. A titíž lidé dnes prostě se chovají jinak a horují pro vstup do Severoatlantického paktu. Tím jsem chtěl jenom říct jednu věc, že to, co třeba Charta prezentovala, tak samozřejmě v tu dobu jsem nebyl asi tak důkladně zasvěcen a všichni víme, nakolik tedy to bylo, řekl bych, akceptováno ve sdělovacích prostředcích, čili rozhodně jsem nepatřil těm, kteří by měli patřičné a ucelené neměl informace. Neměl jste ten text prostě k dispozici, upřímně řečeno. Říkám to naprosto otevřeně, čili ty možnosti jsem neměl, neznal jsem tyto věci. Spíš postupně, krok za krokem, tak jak někteří signatáři charty se objevovaly, tak mám na mysli lidé, se kterými jsem tedy byl v kontaktu v letech 68-69, tak zprostředkovaně. Ale samozřejmě, když došlo ke změnám, tak ten dokument jsme studovali a já se domnívám, že pan místopředseda Balin chtěl jenom reagovat, že ta doba se pohnula a to, co tenkrát v chartě se objevovalo, že by bylo aktuální i dnes. To znamená, že kdybyste ji znali, tak byste ji třeba dali za pravdu? Pravděpodobně bych patřil k těm, kteří by přinejmenším chtěli, aby byla objektivně posuzována a nastoloval bych tuto otázku určitě i uvnitř strany, mimo stranu. To už nezbývá, aby byla součástí vašeho volebního programu, ale to je žert. Pane předsedo, možná klíčové pro pochopení dnešní pozice KSČM je už její název a její, jak vy sami uznáváte, určitá politická izolace. Vy jste stranou, která má problémy s komunikací s ostatními parlamentními stranami. Sám víte, že vnitrostranické referendum, které bylo o názvu strany, proběhlo už někdy v roce 93 s výsledkem zůstat u názvu komunistická. Na rozdíl od Poláků, na rozdíl od Slováků, od Maďarů, kde jsou to konec konců dneska i, nebo byly donedávna vládní strany. V čem vy vidíte vlastně problém té politické izolace komunistů? Není to v tom už, že je masa, velká masa je bývalými členy KSČ, že jsou to prostě lidé starší důchodového věku, vy ty čísla víte líp než my. Kde je ten problém v té izolaci? Možná bych mohl začít tím, kdy mluvíte o věkových kategoriích. Máte pravdu. V naší straně je i početná řada členů důchodového věku, ale je faktem, že i dnes stále vykazujeme číslo 160 tisíc členů a z toho 30% jsou lidé v produktivním věku. Znamená to, že vlastně máme více těch mladších, než třeba ODS a sociální demokracie dohromady. A pokud se týká těch starší věkových kategorií, tak je faktem, že členská základna KDU-ČSL ta na tom přece jenom ještě je výrazněji. Ale to říkám jenom jako zajímavost, tím chci říct, že máme početné řady té střední a mladší generace a zejména v poslední době jsem až překvapen, jak se zajímají o naši politiku. Takže to jenom na úvod. Ta druhá část, o nějaké izolaci bych dnes asi už opravdu vůbec nemluvil. Jenom třeba báze našeho poslaneckého klubu, možná vaše kolegyně si vzpomene na své reportáže z parlamentu, kdy celá řada návrhů, předloh zákonů byla z dílny našeho poslaneckého klubu, anebo to byl synchron s jinými politickými uskupeními, buď opozičními, ale stalo se dokonce, že i s vládními politickými subjekty jsme vystupovali. Nechci zde rekapitulovat celou řadu těch iniciativ. Je to opravdu o něčem jiném. Já se někdy domnívám, že je to trošičku uměle vyvoláváno. A s tím dokonce souvisí i takový až trochu trapný a zavádějící termín či známkování extremisté. Ale to teď nechci asi rozebírat, abych neodbočoval z otázky, kterou jste mě položil. Ta otázka byla také o tom, zda právě ten název komunistická a také to spoléhání na to, že se k vám přidají lidé, kteří prostě vlastnili legitimaci KSČ, neodrazuje lidi, mladé lidi, kteří by chtěli nějakou moderní demokratickou levicovou stranu. Protože vy sami o sobě prohlašujete, že jste moderní levicovou stranou. Já už jsem se dokonce zařekl, že už nebudu nic prohlašovat a nechám naše spoluobčany posuzovat naše činy.
aby viděli prostě, že ten soulad mezi slovy a činy je naprosto reálný, objektivní. Ale já se chci vrátit k tomu. Možná jste naznačila jeden závažný problém, to znamená, jestli tam není členská základna, která je zahleděna do minulosti a chtěla by nějaké návraty. Zaznamenal jsem teď nedávno zase průzkumy veřejného mínění a tam se mluví snad, že pouze asi 5% naší společnosti je orientováno v té poloze, jak asi jste měla na mysli, čili zdaleka naše členská základna se nedívá do minulosti. Já se ani dokonce si myslím, že tu minulost opravdu nelze nějak měnit. To je naprosto samozřejmě. Spíš poznat, poučit se s ní. Takže my spíš orientujeme celou naši stranu na současnost a do budoucnosti. Víte, pane předsedo, já vám moc nevěřím. Já mám pocit, že samozřejmě je docela legitimní, aby politik vašeho formátu pracoval s tím materiálem voličským, který tu samozřejmě zůstal a je nemalý. Ale nevěřím té druhé verzi, že získáváte punc, a teď to říkám bez ironie, té moderní demokratické strany, bez přívlastku. A uvedu vám úplně banální příklad. Vy jste před chvílí sem do studia přišel s panem Josefem Morávkem, a to je přece krystalická ukázka toho starého člověka. Já ho osobně vůbec neznámkuju, opravdu, nedej bože. Jo, ale já poprosím režii o ukázku, aby lidi si nepamatujou. To je člověk, který vám radí, protože on s vámi přišel. A to není prostě, uvidíte proč, člověk, který je ten nový, jak vy říkáte. Já prosím režii o ukázku. V úvodu televizních novin jsme vysílali reportáž z Václavského náměstí, kde noví vojáci přísahali věrnost naší socialistické republice. Byl to jako už tradičně důstojný, slavnostní a společensky významný akt, hodný významu 28. října pro naše národy. A právě proto vás chceme seznámit ještě s jednou informací z Václavského náměstí. O narušení klidu, veřejného pořádku a státního svátku se dnes odpoledne v Praze na Václavském náměstí a poté v dalších částech centra hlavního města pokusili asi 3000 osob. Mezi nimi byli i provokatéři ze zahraničí, kteří za tímto účelem přijeli do Prahy. Jejich počínání přihlíželi zvědavci a návštěvníci Prahy a také četné zahraniční televizní štáby. Účastníci protisocialistického vystoupení nereagovali na výzvy Národního výboru a příslušníků veřejné bezpečnosti k rozpuštění nepovolené demonstrace. Naopak stupňovali svou agresivitu. Pořádkové síly při použití mírných prostředků pak vytlačili demonstranty z Václavského náměstí a dalších míst středu Prahy. Pořádání této akce vyzývali Charta 77 a další nelegální skupiny prostřednictvím západních sdělovacích prostředků, zejména rozhlasových stanic Svobodná Evropa a Hlas Ameriky, které se svým protičeskoslovenským zaměřením staly spoluorganizátory nepovolené akce. Cílem bylo zneužít odkazu 28. října 1918 pro své záměry, provokovat, vyvolávat konfrontaci. Pořádkové síly při zásahu zadrželi 250 osob, které byly předvedeny na obvodní oddělení veřejné bezpečnosti. V jiných místech naší republiky byl dnešní sváteční den klidný. Pane předsedo, pan Morávek, opravdu zdůrazňuji, já proti tomu člověku osobně nic nemám, on je svým způsobem konzistentní, prostě není příkladem toho nového, mladého, levicového politika. On vám radí. Jak je to tedy? Já si myslím, že jste naznačil, že asi jde o zdatného profesionála. Souhlasíte s tím? Nemohu posuzovat, já jsem s tím nepracoval. Já jsem měl pocit, že třeba to vidíte i takhle a já mám pocit, že to asi tak nějak bude. Víte, možná kdyby pan Morávek přešel po změnách do jiné politické strany, tak by se teď tady na obrazovce neobjevil v té poloze, jak je. Konec konců exponentů bývalého režimu, kteří přešli do jiných politických stran, je dost hodně. A já sám, kdybych takový krok učinil, tak pravděpodobně bych měl možná přece jenom jaksi ten život snadnější. Takže já konstatuji, že asi správně jste řekl, že má jistou konzistentnost a musím tedy upřímně říct, že bych mu nepodsouval snahu a schopnost chápat nové podmínky. Já sám nevím, kdyby došlo třeba ke změnám, to znamená, zda byste vy třeba se nedostal do podobné situace jako on. Rozumíte tomu, je to přirozené. O jakési kontinuitě u pana Morávka, my jsme konzistentnosti a my jsme slyšeli, co četl. To znamená, že
Já dnes nám praxi redaktorů před listopadem, nevím, jestli si to psal sám, nebo jak tak pracujete to, nyní vy. Jenom. Máte asi týmy, které vám taky dají podkladové materiály, čili já nechci tyto věci posuzovat. Já prostě jenom beru na vědomí, že chcete naznačit. Ne, ne, tohle není soud nad panem Morávkem. To bych to byl není strašně to, rád. To já jsem to přece zdůraznil od samého začátku. To opravdu není. To je prostě moje výhrada. Já jsem řekl, že vám nevěřím, že pracujete s novým managementem mladých levicových talentovaných politiků, protože pan Morávek není prostě ten nový mladý management. On je člověk, který v té komunistické straně nejspíš byl už dávno před listopadem 89, já to ani nevím. No, já to, to byla moje výhrada pro to, jak jste říkal, že samozřejmě nejste v izolaci, že oslovujete nové lidi, ale ve vašem týmu se tedy zatím neobjevuje. Já si spíš myslím, že držíte se něčeho, co už by asi mělo v naší společnosti přestat. Mám na mysli neustále známkování lidí, ale vlastně dělání prostě kategorizace lidí, první, druhá, třetí. Tak sklouzneme potom k politickému rasismu a skončíme u rasismu normálního. Vy víte, že jsem před chvílí řekl, že to není o panu Morávkovi. Tak to jsem rád. Zkusme to teda posunout dál. Je to o KSČM a o tom, že vy jste před chvilkou prohlásil, my jsme jiní, nemáme s tou bývalou KSČ, teď to parafrázuji samozřejmě, nic společného. Já jsem tou malou ukázkou ukazoval, že se tomu těžko chce věřit. Jo? Je to, ta politika je přece o kreditu, o důvěryhodnosti. Já vás přece nemusím poučovat. No, já znovu říkám, že se domnívám, že pan Morávek udělal výrazné kroky a to, co teď tady odeznělo, no tak já to nechci posuzovat, to nechávám vám profesionálu, nakolik to byly jeho myšlenkové pochody, anebo podklady, které prostě přišly z dílny konkrétního redakčního kolektivu. Zůstaňme ještě u jedné věci už po listopadové komunistické strany Čech a Moravy. Tam je možná klíčová osobnost jednoho z prvních předsedů, pana Jiřího Svobody. Mm-hmm. Vy jste s ním ostatně byl ve federálním shromáždění, pan Svoboda téměř 3 roky, 2,5 roku byl v čele KSČM. A teďka nechci ho nějak klasifikovat, ale mám pocit, že on byl tím člověkem, který měl punc člověka neskorumpovaného bývalou komunistickou stranou Československa, byť byl členem, měl samozřejmě kredit výkonného a výborného umělce a posloužil, teďka promiňte mi tu metaforu, jako mouřenin, který převedl komunistickou stranu přes rozbouřené vody v okamžiku, a víte dobře, že ta situace hrozila, kdy už bylo jasné, že komunistická strana nebude rozpuštěna, prostě musel odejít. A vlastně vy jste zaujal jeho místo, to teďka to neberte osobně. Ale Svoboda, který byl chápan jako člověk, který bojoval o změnu názvu, který uváděl polský model a stranu demokratické levice na Slovensku a podobně, prostě skončil. Čili ještě by bylo dobré vysvětlit to, jestli ten boj Svobodu byl špatný, protože on nevyhrál, anebo prostě s tou stranou se opravdu nedá nic dělat a proto jste vyhrál vy. Jsou to naprosto zkreslené informace. Jednak si myslím, že s Jiřím Svobodou jsme odváděli společnou práci a měli jsme společné přístupy v mnoha věcech. Samozřejmě já bych asi jeho působení ve funkci rozdělil na dvě etapy. Ta první etapa, to byl špičkový výkon. A ta druhá etapa byla komplikovanější. Já nechci teď mluvit o tom, co se vlastně stalo. Možná to souvisí třeba i s pokusem o atentát na Jiřího Svobodu. Tam se opravdu pak mění hierarchie hodnot. Ale já jsem s ním vycházel velmi dobře, dokonce bych to označil za jakýsi soudek medu. Pokud tam dneska je kapka dechtu, tak nikoliv mojí vinou. Já jsem s ním nemluvil. A právě proto chci tady konstatovat, že ten proces jsme velmi intenzivně prožívali. A teď jste mě překvapil, když jste říkal, že Jiří Svoboda tedy jaksi v té minulosti to měl všechno v pořádku. Z toho důvodu. Ano, takhle mohl být vnímán a tak to objektivně bylo. Ale pokud byl ve funkci předsedy KSČM, tak ho nešetřili. A snažili se z minulosti vytahovat na něho věci a skandalizovat. Čili kdyby nebyl v té funkci, tak to prostě jaksi neodskákal. My jsme mu fandili, my jsme mu byli nakloněni. A jestliže inklinoval k některým procesům, tak jsme mu pomáhali. Víte, program naší strany, mám na mysli nový program, ten jsme koncipovali společně. Pokud se týká názvu strany, tam právě Jiří Svoboda sehrál svoji zvláštní roli. On totiž konstatoval, a naprosto správně podle mého názoru, že ta strana už nemůže být majetkem úzké skupiny vedoucích funkcionářů, ale že si svobodně musí rozhodovat členové o této straně a dával tomu jasnou transparentnost.
transparentnost a šel cestou vnitrostranického referenda, tedy vnitrostranické demokracie, mně se to zamlouvalo. A snažím se to převést i do společenských rozměrů. Jak jste hlasoval vy v tom referendu, jestli se mohu zeptat? To referendum dopadlo asi kolem 80% a já jsem hlasoval, a teď to musím se naprosto přesně konstatovat, v návaznosti na okresní konferenci Komunistické strany Čech a Moravy v Břeclavi, já pocházím z tohoto, nebo lépe řečeno bydlím v tomto regionu, byl jsem tedy delegován na sjezd a tam na této konferenci pouze 4 delegáti byli pro změnu, jinak celé to plénum bylo pro podržení názvu. Respektoval jsem jako delegát rozhodnutí této konference, hlasoval jsem pro ponechání názvu. Vy říkáte, že jste nová demokratická moderní levicová strana, ovšem jak se to srovnává například s heslem, které se objevilo na jednom z transparentů 25. února letošního roku, výročí 50. výročí února, které jste slavili, a to znělo, to heslo, už se blíží den, kdy s vámi zúčtujem. Jak si to mám vykládat, s kým chcete zúčtovat? No, já se domnívám, že účtování, jistě, ale to je v pořádku, já se toho nebojím. Takže já chci jenom konstatovat, že se bude účtovat. Jsou tady volby 19. 20. červen a mají to v rukou naši spoluobčané, naši občané, i já půjdu k volbám a budu volit. Takže účtovat se bude. A konec konců asi je to na místě, protože 90% našich spoluobčanů není spokojeno s politickou situací, zhruba 75% našich spoluobčanů není spokojeno se sociálně ekonomickou situací. Máme tady asi 300 tisíc nezaměstnaných a je mě to líto, že to musím říct. V loňském roce, rok 97, 1500 našich spoluobčanů spáchalo sebevraždu a je tam výrazné procento z řad nezaměstnaných. Chci tím jenom naznačit, že jsou tu vážné problémy a nedivme se, že ti, kteří se dostávají do těchto problémů, a jsou to třeba i rodiny mladých lidí, anebo taky důchodci a podobně, že by chtěli změnu. Že by chtěli změnu, pozitivní změnu, ale mám takový pocit, že by to chtěli mixovat. Něco z té minulosti, například otázku sociálních jistot a třeba něco i z té současnosti, to znamená otevřený svět, výjezdy do zahraničí a podobně. Vy si tedy myslíte, že lidé už jsou tak naštvaní, dá se říci, že se nelze divit, že jsou v jistém smyslu radikální, že prostě zúčtujem, že je přijatelné? Ten termín se mně nelíbí. Já zítra z okolností budu vystupovat na Letné. Tam se jistě objeví podobná hesla konec konců. Připouštím, čili máme svobodu, demokracii, nechť se lidé vyjadřují. A někdo třeba nedokázal překonat třeba dobový jazyk z minulosti, nedokázal prostě změnit retoriku. Takže může se to stát, ale to patří k demokracii, to patří k politické či ekonomické pluralitě. A nemají ale právě třeba například jenom takováto hesla, nebo i, dejme tomu, vaše chování třeba na mítincích, to, že občané vás podle průzkumu veřejného mínění považují spolu s republikány za nejméně přijatelnou stranu pro voliče? To jste se teď strašně zmýlila. Já vycházím z průzkumu. No, tak to neodpovídá skutečnosti. Naopak, každý vidíme jiný. Ne, pozor, souhlasím, čili já se snažím postihnout jednotlivé instituce a pokud jsem správně informován, tak ta animozita vůči naší straně, ta se strašně snížila, naopak se do popředí dostaly takové strany, jako je třeba ODS, správně říkáte, i třeba republikáni a podobně. Takže to chci naznačit, že došlo k výrazným posunům, což je dobře. A především chci kategoricky odmítnout pokusy uměle nás známkovat jako extremisty, protože co to je extrém? Čili to je prostě krajnost. A ta krajnost tam může souvisit s tím, že někdo porušuje zákony. A například třeba základní zákon tohoto státu, ústavu. To se v případě Komunistické strany Čech a Moravy neděje. A naopak někteří, kteří porušovali tady zákony hrubým způsobem, pohrdají lidmi, vyjadřují se o našich spoluobčanech jako o lůze a podobně, ti se tváří, že jsou demokrati. Nejsou. To jsou extremisté. Pane předsedo, nejčastěji se mluví o extremistech, o republikánech a spojování jste s tím i vy. Republikáni jsou samozřejmě známi svou velmi ostrou protiněmeckou retorikou. Vaše je možná mírnější, ale ta teze tam je zřejmě podobná. Navíc republikáni jsou se netají xenofobními stanovisky, protiromskými stanovisky, elitářstvím určitých skupin a tak dále. Vy jejich politiku v podstatě nikdy nekritizujete. To znamená, že se s ní ztotožňujete? Já si především myslím, že třeba naprosto jednoznačně říct každému, kdo se o politiku zajímá, že republikáni jsou pravicovou stranou.
takto se deklarují, takto se chovají i na půdě parlamentu. A pokud jdou velmi razantně některými směry na půdě parlamentu a trefí se třeba i do hlasování sociálních demokratů nebo našeho politického subjektu, to se může stát. Nám se taky stane třeba někdy, že hlasujeme s některými poslanci z ODS. I to se může stát. Prostě to je o něčem jiném parlamentní demokracie. Ale prostě ta naše strana a republikánská, to jsou skutečně nahony vzdálené subjekty. Jestli nám někdo jaksi dává známku radikálně levicové strany, já bych s tím skoro souhlasil. Čili je to tak, my například se orientujeme teď na zásadní přístupy, mluvíme o tom, že bychom zastavili například privatizaci, restituce, mluvíme o tom, že bychom šli i cestou toho, že bychom šli na progresivní daň, daň z přepichu, že? Mluvíme o tom, že bychom udělali zásadní změny třeba v bytové politice, kdybychom dávali nevratné půjčky novomanželům ve výši 450 tisíc korun a podobně. Čili já chci tím naznačit, že v tomto jsme radikální, protože ta únosnost, ta mez únosnosti pro naše spoluobčany už opravdu je na hraně. A myslíme si, že ty změny by měly nastat. A našla by se tedy jediná věc, například, kterou byste byli schopen kritizovat na republikánech? Co se vám nelíbí? Já jsem tu nálepku, že dostáváte stejnou nálepku. Levicová a pravicová strana není podstatný problém, je ten extremistický přívlastek. Ale já si znovu konstatuji, že je to spíš propagandistický tah, proto. Je faktem, že pokud se týká třeba Spolkové republiky Německo, mám na mysli teď česko-německou deklaraci, koneckonců i sociální demokrati měli velice tvrdou retoriku na půdě parlamentu, ale pak otočili tak, jak je to obvykle u nich a hlasovali pro deklaraci. Takže my jsme zůstali jaksi konzistentní, když jsme tedy mluvili nějakým způsobem, prezentovali ty věci, tak jsme tak i hlasovali. Zhoda okolností chtěla, že jsme hlasovali podobně jako republikáni. Co byste tedy kritizoval na republikánech, pokud byste si měl vybrat, říkáte, že nejsou neomilní, že přiznáte. Já jsem neřekl. Já prostě říkám, že je to pravicová strana, že je to, a to znamená, že bych se nemohl stotožňovat s jejich přístupy v mnoha věcech, takže to říkám naprosto jednoznačně a je faktem, že jsou chvíle, kdy mě mrazí a mám na mysli i otázky, které se týkají třeba vztahu k určitým národnostem a podobně. Umíte si představit, že byste pronesl podobný projev jako pan Sládek v době podpisu česko-německé deklarace. Určitě si vzpomínáte, bylo to loni v lednu. Týkalo se to výroku pana Sládka, že Němců mělo být zabito ve válce víc. Nechci citovat přesně, ani si to přesně nepamatuju. Vy byste použil stejnou retoriku? Kdybych ji použil, tak určitě mě ji tady pěkně poklepete o hlavu, že jo? Takže pravděpodobně tam v mé rozpravě, nebo když jsem vystupoval tedy v diskusi, tam zazněly jiné argumenty. Například mě vadilo, kdy sudetští Němci mluví o tom, že Česká republika by měla vracet asi 135 miliard marek za údajné škody. A prý tedy jsme na tom ekonomicky špatně, takže by si to prostě mohli taky vybrat jiným způsobem, třeba půdu, lesy nebo taky nějakou tu továrnu. A to jsou fakta, já bych mohl samozřejmě tady sypat z rukávu další údaje. Oni se samozřejmě taky nesmířili s tím, že ta republika se vyvíjí tak, jak se vyvíjí. Takže já jsem se snažil opřít o známá historická fakta, o prohlášení jednotlivých představitelů sudetských Němců. Nesouhlasil jsem s tím. Možná je to i tím, že přece jenom mám i určitou jakousi zkušenost, možná se historika. To... Nejenom historika, ale i osobní. Tři členové mojí rodiny byli za fašistické okupace popraveni. Takže možná je to i trošičku emotivně přibarveno, ale snažím se upozadit tyto emoce a naprosto věcně racionálně to posuzovat. Prostě se mě ta deklarace v té podobě, jak byla předložena, nezamlouvala a měl jsem pocit, že jsme chybovali. I kvůli té averzi k sudeckým Němcům jste nařkl ministra zahraničí Šedivého ze spolčení se spolkovou vládou právě kvůli tomu, že do rady diskuzního česko-německého fóra schválil i Franze Neubauera. Ano, já si myslím, že právě v případě ministra Šedivého jde o zdatného profesionála, konec konců na tomto úseku pracoval už před rokem 68 a je všeobecně známo, že byl zakomponován i v komunistické straně. A mám takový pocit, že tento profesionál pracuje na objednávku, jak je dostane zadání, takové úkoly plní. Plní je na patřičné. To je ale docela vážné obvinění. Ne, není to obvinění. Já nechci nikoho obvinovat. Koho?
ale... Objednávka se platí, to je dokonce, jako to, ta implikace já velmi, dokonce, velmi nepříjemná. Dokonce bych šel ještě dál. Ano. Já bych dokonce tvrdil, že ta vláda, v jejím čele nyní je pan Tošovský, dělá velice i nepopulární věci, na které si snad netroufla ani reprezentace v čele s panem Klausem. Já mám pocit, že to je až nekorektní, co se předvádí. A to je i důvod, proč zvažujeme, i když je to skoro až nadbytečné, ale přesto všechno pravděpodobně to učiníme. Půjdeme cestou pokusu o vyslovení nedůvěry vládě. Nejenom za deklaraci, jde i o vztah k odborům, jde i o to, že chtějí pokračovat v privatizaci i poté, kdy jsme tedy uspěli a bylo přijato usnesení na půdě sněmovny, aby tyto kroky vláda nečinila. Pane předsedo, to je brilantní ukázka toho, jak jste před chvilkou použil, že jste radikální levicová strana. Přesně, klobouk dolů. Ale je tu strana pana Štěpána, strana československých komunistů. Nedávno pan Štěpán nabídl fúzi. To je strana, která vychází minimálně ze stejné voličské základny nebo stejné členské základny komunistické strany bývalé. Vy jste to odmítli. Proč? Oni jsou možná ještě radikálnější než vy. Třeba by vám to šlo dohromady. Především si myslím, že jde o programové rozdílnosti. Já teď nechci jít do detailu, to by bylo na obsáhlejší diskusi, ale asi inklinuje tento politický subjekt k výraznému posílení státu. Opírá se pravděpodobně i o nové ekonomické struktury, které vzešly z někdejší byrokratické, stranické či státní nadstruktury a podobně. A my inklinujeme pochopitelně, zejména v současné době, kdy prožívá Česká republika vážnou krizi ekonomickou, politickou, morální, inklinujeme k tomu, aby stát udělal rozhodnější kroky. Ale stále jsme pro decentralizaci, jsme pro samosprávu. A vidíme ty věci trošičku opravdu jinak. Navíc já jsem se v těchto strukturách před listopadem 89 nepohyboval. S dotyčnou osobou jsem nebyl v kontaktu a nemám důvod, abych kontakty navazoval. Čili osobně to pro vás není moc přijatelné, jestli tomu dobře Programově i osobně. Mimochodem, co je pravdě na tom ze 14. ledna letošního roku výrok pana Štěpána o tom, že zůstává nejasný osud movitého i nemovitého majetku bývalé KSČ v hodnotě 13 miliard korun, něco přes 1 miliardu vybraných členských příspěvků z roku 89. A také devizový účet, na kterém jsou také desítky miliard devizových korun. Je to pravda? Pan Štěpán leccos asi ví, protože se v těch strukturách, jak jsem se zmínil, pohyboval. Pro mě jsou to čísla naprosto neznámá a přiznám se, že když se objevily některé údaje, jakože například jsme předali sociálním demokratům 10 milionů a podobně, okamžitě jsem využil své profese a podíval jsem se do archivu a samozřejmě se to opravdu stalo s těmi 10 miliony a vyzval jsem sociální demokracii, pokud tedy je to komplikovaná věc, že je možné to okamžitě přesunout třeba do oblastí postižených povodněmi. A zaznamenal jsem tam i převod 5 milionů na jedličku v ústav, tedy na humanitární činnost, tak si myslím, že ty kroky byly v celku rozumné. Ale to, co pan Štěpán otvírá, to je pro mě velká neznámá. Kdybychom ty peníze měli, tak možná by ten soud s budovou UVK SČM, který dopadl tak, jak dopadl. Však se odvolali. Ano, budeme se rvát, protože máme pocit, že jde o politický účel. Pane předsedo, k té radikální levicové straně patří i váš vztah, nebo vztah vaší strany k prezidentovi. Já schválně ocituji, už v únoru loňského roku pan prezident řekl, že komunisté a republikáni škodí tomuto státu, poškozují jeho zájmy. Vy jste v podstatě týden na to reagoval taky velmi ostře. Václav Havel na sklonku své politické kariéry jakoby ztrácel soudnost. Navzájem si vytýkáte extremismus, konec konců politická šarvátka, víceméně legitimní. Ale na druhé straně si stěžujete, že jste od Hradu izolováni, že dodržujete ústavu. Asi ano, není znám důkazy, že byste ji porušovali. Myslíte to tedy upřímně, když toto sám vy prohlašujete o prezidentovi, že byste s ním na ten dialog přistoupili? Jak to tedy je? Nevím, nakolik toto téma teď je vhodné, ale vy jste ho navodil a mojí povinnosti je odpovídat, já to učiním. A stejně tak jsem učinil, shodou okolností to bylo na ČT1 ve vašem novém pořadu.
To, co jsem učinil, to znamená, popřál jsem prezidentovi brzké uzdravení a znovu opakuji, bylo to upřímné. Ta otázka vychází z toho, že sami taky věříme, že už je na nejlepší cestě. Chci se vrátit k tomu, co jste otevřel. Budete se možná divit, ale já jsem v minulosti s prezidentem Havlem měl možnost jednat, osobně jednat, buď z pozice předsedy poslaneckého klubu KSČM a SDL ve federálním shromáždění, nebo z pozice funkcionáře naší strany, a nebo dokonce jako člen mise, která měla zabezpečit převoz našich spoluobčanů z Perského zálivu v době tedy známé krize. A živě si vzpomínám dokonce, že jako předseda poslaneckého klubu jsem byl na konzultacích u prezidenta v jeho bytě, byla to snídaně s prezidentem. Kde nastal zlom, nevím. Mně se to jeví, že šlo o konec roku 1992, kdy jsem já osobně, ale i mnozí moji nejbližší spolupracovníci na půdě parlamentu velmi ostře vystupoval proti tedy demontáži České a Slovenské federativní republiky a personifikovali jsme ty věci. A dokonce myslím, že i na televizní obrazovce se objevil můj názor, který jsem ovšem převzal z amerického prostředí, že nikoliv nějaký fantom Mečiar, ale pánové Václav Klaus a Václav Havel rozbili Českou a Slovenskou federativní republiku. Tam mám pocit, že nastal zlom a došlo k schlazení těch vztahů. Uvidíme, jak dál. Petr Uhl, a teď mluvím o tom, co bylo na obrazovce, mě trošičku umravenil, když jsem naznačil, že jde o politického soupeře, mluvil o tom, že jde o nadstranickou osobnost. Já se přiznám, že v tuto chvíli ten pocit ještě nemám. Ale až se nám prezident vrátí, bude mít samozřejmě hodně jiné práce. A možná ale přesto přijde na pořad třeba i otázka, jak nově posuzovat třeba ty politické subjekty, které se objeví znovu v parlamentě, jak se bude chovat k celému parlamentnímu spektru. Dobře, vy jste bojkotovali, konec konců to má logiku, slavnostní inauguraci Václava Havla v únoru letošního roku. Pokud nastane situace, že budete vyzváni prezidentem k dialogu, kam zve ostatně řadu dalších parlamentních stran, tak na ten dialog přistoupíte, jestli jsem to dobře pochopil. Přes to, ano, co bylo řečeno. Ano, otázka byla položená, v podstatě jste mi dával možnost ano nebo ne. Ano, nebo já vám říkám naprosto jednoznačně ano a mám chuť pokračovat, ale nevím, jestli se to sluší. Ne, to stačí, tady jde o vaši vizi v těch vztahů. Takže teď přejdeme krátce k vašemu programu. Vy říkáte, že v nedávném deníku Právo jste uvedl, že odhadujete, že v průběhu restitucí a privatizace bylo rozkradeno 700 miliard korun. To je vážné obvinění. Máte to nějak zdokumentováno? Máte na to důkazy? Já myslím, že můžu to trochu, jak se říká lidově, zašprajcovat i tím, že národhospodář, respektovaný národhospodář Lobkovic, dokonce mluvil o tom, že v podstatě byla rozkradena čtvrtina národního majetku. A vzpomínám si, jak jsem pozlobil expremiéra Klause, on strašně rád používá termínu, jak komunisté kradli a podobně. A když jsem připomněl tedy majetek z roku 48 a jakou podobu potom dostal v roce 89, konstatoval jsem, že došlo k nárůstu šestkrát více, se rozhojnil ten majetek. No a v podstatě jsem konstatoval, že za těch okolností potom bychom museli konstatovat, že ta sestava je šestinásobně úspěšnější v tom rozkrádání. Takže já někdy zlobím, ale stavím to na faktech. No a já si myslím, že přece my jsme se nebránili reformě, my jsme měli koncepci, kterou jsme předkládali federálnímu shromáždění. Konec konců i Čalfova představa byla trochu ještě odlišná. Když už jste vzpomněli prezidenta, vzpomínám si, když jsem byl na konzultacích u prezidenta ve věci ekonomické reformy a tenkrát se v podstatě rozhadovalo, zda to bude gradualistická koncepce typu těch Komárků, Zemanů a podobně, anebo to bude monetarismus typu Václava Klause. Ty konzultace probíhaly, uspěla ta představa tečerismu, jestli můžu ten termín použít. Jak to dopadlo, všichni víme. Já si myslím, že v tom stavu, jak je třeba náš průmysl nebo zemědělství, teď jsem byl na veletrhu stavařů, i tam jsou vážné problémy. Stavaři například tvrdí, že pokud nebude republika stavět alespoň 50 000 bytů ročně, tak budou mít nesmírné problémy.
ze svý profesí. A samozřejmě tam nejde jenom o to, že oni chtějí práci, ale taky lidé chtějí bydlet. Pane předsedo, samozřejmě vy jako opoziční politik logicky můžete jmenovat hodiny a je to zcela v pořádku problémy, které tato země má. Ostatně dělají to opoziční politici všude na světě. Držme se toho volebního programu, protože těch 700 miliard jste teda říkal, že jste zlobil, to je číslo, které, jako já mohu říct, 400, 500. Je to politický útok, ale tady jsou konkrétní věci. Slibujete nevratné půjčky, už jste to říkal sám, 450 tisíc korun nevratná půjčka, to je velmi slušná suma, navíc zvýšit stavební spoření částku státem dotovanou na 7,5. Máte nějakou kalkulaci, kolik by to stálo, kolik rodin by si o takovou půjčku řeklo a hlavně, kde byste na to vzali? No, to je vážná věc. Já se především domnívám, že je třeba jasně říct, máte na mysli asi příjmovou stránku státního rozpočtu, pochopitelně, že. Či tam je to jasné, pokud se nedá do pohybu reálná ekonomika, zmínil jsem průmysl, zemědělství, stavebnictví a tak dále, tak samozřejmě by to bylo komplikované. Čili my se domníváme, že by se mělo skončit už jenom s finančními spekulacemi, ale měla by se dát do pohybu tedy reálná ekonomika. To samozřejmě znamená investovat do technologií, čili převést všechny ty spekulace do úplně jiné polohy. A právě proto například samozřejmě ta výroba zabezpečí potom otázku daní a navýšení státního rozpočtu. Ale s tím souvisí i to, co jste řekl správně. Pokud bychom chtěli učinit tyto kroky, a byly by to určitě kroky, které by naši spoluobčané zcela konkrétní kategorie přivítali. Pokud je chcete učinit, musíte na to mít. To je vazba, když neprosperuje ekonomika, nemůžete si dovolit ty sociální tak otázky řešit. Tak padla ta otázka, ale vy jste ještě neřekl, já se kde na to vrátím. Čili my chceme, dokonce jít tak daleko, že bychom například šli na progresivní daň, pokud se týká neproduktivního majetku. Milionářskou daň, takzvanou. No, můžete to nazvat milionářskou daní, já bych to specifikoval. Šli bychom tedy na číslo od 10 milionů. Jo? Tam bychom šli asi na těch 5%, pokud se týká 1 miliardy majetku, tam už by to byla 60%. Čili skutečně i tady... Velmi progresivní zdanění. Velmi progresivní. To se týká potom i daně z přepichu, jestli chcete. A tam bychom šli na 30% sazbu. Jasně, teď já už tomu rozumím. Když to shrneme, tak primárně daňová reforma, toto je tak zásadní věc, že to je v podstatě daňová reforma, ale to neříká nic o nastartování ekonomiky, protože když ta ekonomika nepoběží, tak v těch daních stejně nic nevyberete. Ale víte, co by se mohlo stát? Že by ten náš tlak, to znamená ty daňové kroky, které bychom platili, vlastně donutili ty, kteří mají, tedy vlastní ten neproduktivní majetek, jestli chcete, a začali by investovat třeba do technologií. Tím by se samozřejmě vymanili z toho daňového postihu, ale zároveň by ta ekonomika se mohla rozvinout. Ale já budu ještě upřímnější, to znamená ty zkušenosti, žádná politická strana v České republice nemůže uspět, pokud by neměla propojení do evropských rozměrů. A ty zkušenosti prostě z těch západoevropských zemí jsou podobné. Tam skutečně až 50% pohybu, co se týká tedy finančních, prostě tak jsou spekulace. I tam mají s tímto problémy a chtějí to otočit, obrátit. Ale je faktem, že bychom zvažovali i tu možnost, která se nabízí, mám na mysli i deficit státního rozpočtu, možná do těch 3% hrubého daň. Jak to navrhují sociální demokraty? Ano, ano. Víte, pane předsedo, já mít tu miliardu a dozvědět se, že mi ji zdaníte 60%, tak nebudu kupovat nové technologie, ale uteču s tou miliardou, kterou třeba jsem i legálně vydělal. Netvrdím, že jsem tunelář. Jo, takže tahle ta teze mně připadá velmi, velmi povrchní, jakože milionářskou dávkou donutíte prostě někoho investovat. Myslím si, že je to komplikovanější. Tady došlo k velkým změnám, máme nové ekonomické struktury. A věřte tomu, že tyto nové ekonomické struktury nebyly spokojeny s vládou, nebyly spokojeny s tím, že se ideologizovala ekonomika a chtěli by prostě taky mít tady jistotu, že nebudou sociální nepokoje. A ty sociální nepokoje prostě mohou být, pokud nedojde v této republice ke změnám. A ty změny musí být velice výrazné. Si myslíte, že ti chudí, budeme používat tuto terminologii, se uklidní tím, že bohatým budete brát? Ne, to tak zní. Dobře, můžete to takhle pojmenovat. Já si myslím, že jde o princip určité solidarity. Ti, co mají víc, by přece jenom potom měli víc taky dávat do těch oblastí, kam my prostě tržní ekonomiku nechceme pustit.
Dobře, my jsme se dotkli před chvílí podobnosti se sociální demokracií. Vy jste v jednom z rozhovorů uvedl, že vaše programy jsou velice podobné. Sám jste řekl, že je zde jisté podobenství a že kdybyste vytvořili koalici, pak by tu na desítky let vznikla levicová vláda. Jak to můžete tvrdit? Možná je to zase... Já jsem si to obsal 70% jisté podobenství. To je výrazná shoda dvou programů. Je to tak. Z čeho tak usuzujete, že by to šlo? Máte od sociálních demokratů nějaký příslib povolební? Tak já zkusím, jestli to podřídím paměti, abych navazoval plynule. Nejprve tedy ten rozhodný krok, zda koalice nebo ne. Sociální demokracie tam má usnesení, ta je propojená na socialistickou internacionálu, takže ta jasně říká, že s komunistickou stranou ne. Ale jde o to, co říká pan Grebeníček a KSČM. No, já jsem jasně řekl, že a to můžu navázat třeba, jestli chcete připomenout klasika, mám na mysli Tomáše Garrigua Masaryka, česká otázka, to je především sociální otázka. Ukazuje se to i v dnešní době a zdá se, že tu změnu, kterou možná lidé očekávají, aby dnes se v České republice opravdu mohla zabezpečit pouze sociální demokracie a komunistická strana Čech a Moravy, mluvím o opozičních stranách. Mají to i v programu, tak jak jste naznačil, ale prostě sociální demokracie říká koalici ani před volbami, ani po volbách. Ale tím netvrdím, že já se domnívám, že pokud by taková koalice, takovéto zblížení bylo, že by to mělo prostě i určitý efekt, pokud se týká spoluobčanů, voličů, a viděli by v tom východisko. Samozřejmě, když říkám, že tyto dva subjekty tu změnu mohou přivodit, tak se přiznám, že sociální demokracie v jistých chvílích jedná trošičku jinak, než bych si představoval, to je jejich věc, já je nechci mistrovat. Mám na mysli třeba zmíněné rozbití České a Slovenské federativní republiky, to byly dva sociální demokrati, kteří přihodili do toho společného destruktivního díla, podpořili Klausovu vládu, Tešovského vládu, hlasovali za sociální demokracii a tak, pardon, za sociální demokracii, za Česko-Německou deklaraci. Levicová vláda na desítky let, jak tohle ano, můžete tvrdit? Pokud by sociální demokracie byla skutečnou levicí, já je zatím charakterizuji jako občanské forum číslo 2. Je to konglomerát, který krystalizuje konec konců, já myslím, že je to i navenek vidět, nejenom přes persony, ale i určité, prostě bych řekl, skupiny zájmové, i když vám samozřejmě každý funkcionář sociální demokracie řekne, že tomu tak není. My s nimi přece jenom to soužití v parlamentu jako s jinými politickými subjekty máme, takže známe jejich názory, jejich vystupování. Pane předsedo, úplně jednoduše. Po volbách ta situace je zcela reálná, bude hrozit sestavení menšinové vlády, nejspíš menšinové vlády, nebo těsně většinové, patové sociální demokracie. Podle toho, co jste říkal, vy byste zřejmě byli ochotni dát tichou podporu sociálním demokratům. Je tomu tak? V případném programovém prohlášení samozřejmě. Já chci konstatovat, jak tady zaznělo nějaké heslo někde bylo. To naše heslo opravdu je jiní o lidech, my s lidmi. A já k tomu dokonce dodávám ještě, chcete-li, aby příští vláda plnila své sliby, volte komunistickou stranu Čech a Moravy. Tak já vycházím právě ze zmiňovaných průzkumů veřejného mínění a zjišťuji, že náš volební program se kryje. A s tím netvrdím, že ty hlasy, které se teď kryjí, by dostaneme, ale opravdu asi ze 70% našich spoluobčanů, které trápí ty sociální otázky. Takže se může stát, že prostě my budeme často hlasovat jako sociální demokracie, ať už je ve vládě, nebo ve vládě není. To se může stát. Jasně, ale teď šlo o vládní prohlášení. Je faktem, že předseda sněmovny Miloš Zeman, teď jsem záměrně řekl předseda sněmovny, se mnou jedná, my se setkáváme obyčejně tedy před jednáním sněmovny příslušné schůze, ale to je prostě to, co proklamoval, že je připraven jednat s představiteli jednotlivých parlamentních stran. Komunisté za to něco musí chtít. Přece to neuděláte jenom tak, Biankošek nedáte... A co by jsme neudělali pro lidi? Když to lidi chtějí. To můžete zopakovat zítra na Letné. To je opravdu výborné slovo. Pane předsedo, náš čas vypršel. Už dokonce. My vás doprovodíme, děkujeme za účast, loučíme se s diváky a za týden opět v
karanténě naschledanou. Naschledanou, příjemný zbytek večera. Ještě jednu věc se vás ale zeptat musíme, Veroniko, na co jsme zeptáme to se, jestli budete ochoten zveřejnit vaše majetkové poměry, samozřejmě žádný zákon máte vám, na mysli vám to nemůžeme. Moje osobní. Dokonce si myslím, že to bude moje morální povinnost, už protože my chceme po volbách se pokusit, aby došlo k majetkovému přiznání. A i to by byla věc, kterou chceme nastolit. Ne, že snad bychom se domnívali, že by došlo k nárůstu administrativy. Ale bychom přes, samozřejmě, určitě. Ale chceme jít dál. Mluvím, že by to bylo v širším smyslu. Tady v tomto pořadu nedávno to udělal ministr Mlynář a řekl svoje osobní majetkové poměry. Troufnete si to říct sám teď přede všemi? Kdysi jsem říkal, že mám závodní kolo, sportovní kolo jako sportovec. Dnes jsem spolumajitelem rodinné vilky. Který váš osobní majetek? Tak. Auto. Auto nemám. Mám kolo, stále ještě kolo. Tak vy nepotřebujete auto jako předseda, vás vozej. Máte pravdu. Zatím, teď pokud jsem předsedou. Služebním, nikoliv parlamentní, ale skutečně tady se vozím. Ale jinak mám řidičský průkaz a třeba bych si časem to auto mohl pořídit. Když to řekl...